Horváci ještě rozmyslel svůj nákop a nakonec nalezl na hranici pokutové území jednoho ze spoluhráčů. Míč má v moci gólman Adnan Hadžič. Myslím si, že bude také důležité v průběhu zápasu nereagovat na eventuální provokace, které jsme viděli už i v prvním zápase. Tady jakékoliv zaváhání, zbytečná karta, nedej bože vyloučení, by mohlo mít nepříjemné důsledky. Ano, Selimovič tam velmi důrazným způsobem otravoval život Kozáčikovi, ten se nenechal rozhodit. Klasický průvan obranou soupeře předvedl David Limberský, znovu má balón. Řezník. Horvát. Sice pravačku, ale ten míč poslal naprosto přesně. Na Řezníka, je to gól, bude uznaný. Neviděli jsme přesně všechny podrobnosti, ale Tomáš Wagner se raduje a zdá se, že v páté minutě uklidňuje Viktorii Plzeň a posílá ji na horké půdě v Sarajevu do vedení. Velmi důležitá branka, Pavel Horvát tam nic nevymýšlel, z jedné dal dlouhý míč za obranu, který si Řezník výborně zpracoval a posunoval už ho na Wagnera, který už měl snadnou práci. Nádherný balón za obranu, tak jak to umí Pavel Horvát. Tam došlo ke kontaktu s golmanem. Řezník dokázal ten míč pod sebe posunout, tam šel do souboje vzorně Daniel Kolář a smetanu za všechny slízl Tomáš Wagner, ale prokázal cit. Ostrostřelce byl na tom správném místě. Je třeba ještě dodat, že brankář Hadžič, který byl skvělý v prvním zápase, tak tentokrát udělal hrubici, protože myslím si, že míč mohl jistě převzít do koše.